Na programu bude číslo jedna je čerpání rozpočtu města 2016. Dovolte, abych jenom krátce shrnul, jak dopadlo čerpání rozpočtu za rok 2016. Připomenu jenom ten průběh schvalování rozpočtu, jistě si vzpomínáte, že 14. prosince vyslední poslední zastupitelstvo za rok 2016 jsme schvalovali rozpočtovou změnu. To je jedna věc. A druhá věc je připomenout, a to když tak nemajte, no vám jenom opraví, ale před časem schválilo zastupitelstvo, respektive pověření rady, aby schvalovalo poslední rozpočtovou změnu v roce. To znamená ty detaily, které se údají mezi tímto poslední změnou schváleného zastupitelstva má roky 31.12. Je to tak, že jsme schválili. Takže toto proběhlo. Ty poslední změny rada schválila na svém zasedání. Já jenom pro globální pohled na ta čísla, celkové příjmy za rok 2016 dosáhly skutečnosti 67 054 000 a výdaje dosáhly 50 003 000. Z toho vyplývá rozpočtový přebytek 17 154 000. Je to dobré číslo, zase v minulém roce jsme měli číslo velmi podobné, že jo? 24, já se jsem mě to uniklo, že už další redukce uplynu. Takže 17 154 000 je rozpočtový přebytek do roku 2016, který byl začleněn do rozpočtu na rok 2017. A teďko nevím, procedurálně, jestli mám navrhnout, že schvalujeme ten rozpočet, nebo... Ty můžeš nám jako zprávce doporučit, Vladimír? Můžeme schválit. Doporučuješ nám zprávce? Doporučuji, ne, ale jako myslím, že když to schválí rada, tak nevím, jestli to má... Teď se jiný zastupit. Teď se jiný zastupit. Takže doporučuji zastupitelstvo. Bere na vědomí. Já bych chtěl říct, že zrušil situaci, že budu navrhovat usnesení, kde zastupitelstvo města bere na vědomí. Takže to jsem právě měl na mysli. Takže navrhuji, aby zastupitelstvo vzalo na vědomí prostě závěrečný čerpání rozpočtu našeho města za rok 2016. Děkuji a otvírám diskuzi k tomuto prvnímu bodu. Přišlo vám návrh usnesení. Usnesení 1.15.2017. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za rok 2016 s celkovými výdaji ve výši 50 003 000, 50 003 956 a 59 valířů s celkovými příjmy 67 054 203 000, 18 léřů, včetně zapojení zůstatku z roku 2015. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Nechám tiskováky. 16. Tam špatně na to počet. Tady tisková chyba. Ne, to je v pořádku. To byly zůstatek roku 2015. Je to v pořádku. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže jestli se nevím, tak je to 10. Kdo je proti? Kdo se zdržuje?